A videl si řeku je přikalená nebo je čistá? Neviděl jsem řeku. Takhle se jezdí na ryby. Aaaa, tady, na rybičky, na vody. Není na to si vychutnat hezky pivečko v klidu zajít na volant. Ale je motáš, vole. Jako, jako správný řidič pije jenom desítku. Tak, ona ty si netrou. Vyřídím. Tady pět balů řidič. A tož ty panoramata. No, no, něco akčního na YouTube.